Dobrý den, také poslední lednový týden roku 2016 jsou pro vás připraveny nejen zprávy Hlinecké kabelové televize. Až do poloviny února bude v Hlinsku platit rozpočtové provizorium, jak jej odsouhlasili zastupitelé na prosincovém jednání. Koncem tohoto týdne zasednou nad finální podobou rozpočtu nejprve radní, na začátku února se uskuteční seminář zastupitelů a rozpočet města pro rok 2016. V jeho konečné podobě se bude schvalovat na zasedání zastupitelstva, které je plánované na 15. února. Jak pro Chrudimský deník uvedl hlinecký starosta Miroslav Krčil, je připravena provozní část rozpočtu a finalizuje se investiční část, která zahrnuje rekonstrukce, opravy a podobně. Podle slov starosty, který zatím nechce předjímat konkrétní věci, by ale vedení radnice rádo prosadilo záměr vybudovat 31 stavebních parcel v lokalitě sousedící s Holandskou ulicí na Drachtinách. Už z odhadované ceny půjde pro letošní rok patrně o největší investici, neboť příprava stavebních pozemků si vyžádá částku dosahující 29 milionů korun. Podmínkou pro realizaci je totiž například vyřešení odvodu dešťových vod z této lokality. Řešení předpokládá výstavbu dvou retenčních nádrží, aby se zamezilo případným povodním. Podle starosty Krčila chce vedení hlinecké radnice mít k dispozici vlastní pozemky, s jejich cenou by mohlo nakládat podle svého uvážení. V uplynulém roce se vedení Hlinska podařilo splatit také 4 úvěry, z nichž jeden byl nad plán, protože se naskytly velmi výhodné podmínky. Město nyní splácí ještě 4 půjčky, z nichž největší byla uzavřena na rekonstrukci multifunkčního centra a domova seniorů Drachtinka. Začíná druhá polovina ledna a my se nacházíme v období masopustu, v období, které začíná po svátku Tří králů a končí 40 dnů před velikonočními svátky. Letos jeho konec vychází na 9. února. Lidé si někdy myslí, že v období masopustu se nemá jíst maso, ale opak je pravdou. Název tvoří základy slov masu popust, tedy pořádně se najest masa. Masopust od nepaměti představoval období hodování a veselí mezi dvěma postními dobami. Probíhaly taneční zábavy, zabíječky a svatby. Poslední čtvrtek tohoto období, zvaný tuční čtvrtek, byl spojován se zabíječkou a hostinou. O masopustní neděli, v pondělí a úterý se konaly různé rituální úkony, průvod masek a masopust končil úterní taneční zábavou. O půlnoci ponocný zatroubil na roh a rychtář všechny vyzval k rozchodu. Na Hlinecku se drží zvyk staročeských maškar v téměř nezměněné podobě a tento pradávný obyčej, tradovaný po generace zdejšími obyvateli, byl v listopadu roku 2010 zapsán na seznam UNESCO. Za doprovodu dechovky vesnicí prochází obvyklá sestava laufr, ženuška, kobila s rasem, židi a Turci, slamění a kominíci. Obchůzky se konají spontánně po několik generací a do kostýmu se většinou převlékají muži. Když vyprší čas maškár, nastává večerní zábava v místním hostinci. V současné době už nemají masopustní průvody rituální charakter jako dřív, protože lidé na vsi nejsou tak závislí na úrodě zemědělských plodin. Příprava na maškary a všechna práce i radost kolem nich však místní obyvatele stmeluje a obohacuje nejen je, ale i všechny příchozí, kteří si masopustní obchůzky nenechají ujít. Radostné a spontánní maškary lákají dospělé i děti a pro mnohé jsou očistným rituálem a předzvěstí jara tak, jak tomu bylo v dávných dobách. Masopustní obchůzky proběhly o víkendu ve Vítanově stanu a na Včelákově. 30. ledna nás čekají na Veselém kopci v Hamrech a Jeníkově, 31. ledna v Hlinecké části Blatno, 6. února ve Studnicích a ve Vortové a s masopustem se rozloučíme v Hlinsku v úterý 9. února. Nejen mládež, ale i dospělí a seniori se chtějí umět pohybovat ve světě techniky. Právě znalost počítačů jim umožní získávání nových informací a mnohem lepší kontakt s okolním světem. Lépe si porozumí se svými vnoučaty a samozřejmě se snadněji domluví mezi sebou na různých akcích nebo skutečných setkáních. Centrum Jana 23. pořádá každým rokem minikurs Počítače se nebojíme, který začíná v lednu a pro trpělivý a pohodový způsob výuky je mezi hlinečáky stále víc oblíben. Letos byl zahájen informativní schůzkou v úterý 19. ledna o 16:30 odpoledne v počítačové učebně v prvním patře základní školy ležáků. Výuka bude probíhat každé úterý a čtvrtek vždy od 16:30 do 18:30 a bude se skládat z 10 dvouhodinovek, pochopitelně s přestávkou na odpočinek.
Kurs je určen seniorům a dalším zájemcům, kteří si chtějí prohloubit znalosti nebo se chtějí seznámit se základními praktickými dovednostmi na počítači nebo notebooku. Velmi vhodný je pro úplné začátečníky, požadované znalosti získají právě na tomto kurzu. Tempo výuky se přizpůsobí schopnostem účastníků. Na kurzu se seniori naučí pracovat s internetem, hledat a prohlížet internetové stránky, založí si e-mailovou stránku a naučí se používat internet jako telefon, Skype. Dále budou pracovat s fotografiemi, stahovat a ukládat data na externí zařízení a mnohé jiné. Výukové materiály budou zajištěny. Účastnický poplatek za 20 hodin činí 500 korun. Lektoři z Centra Jana 23. věří, že se během kurzu podaří odbourat bariéry k přístupu ovládání počítače a že se jim povede vytvořit přátelské prostředí, kde se všichni budou cítit velmi dobře. Schopnost učit se s věkem nesnižuje a proč se nepřiblížit svým dětem a vnoučatům tím, že budou sdílet jejich zájmy. Multifunkční centrum Hlinsko, tak jak ho známe v dnešní podobě, bylo otevřeno 25. listopadu 2011. Jeho první polovina je přestavěna ze staršího objektu, který v 60. letech 20. století sloužil jako budova SNB a později se využíval jako elektrotechnické učiliště. Druhá polovina objektu vznikla jako přístavba, jejíž projekt byl z 55% podpořen z prostředků Evropské unie a 45% potřebných prostředků investovalo město Hlinsko. V současné době multifunkční centrum spravuje příspěvková organizace města Hlinska Městský kulturní klub Hlinečan a je střediskem kulturních a dalších akcí, zázemím pro zájmové kroužky, výstavy, veřejné diskuze a především příjemným místem pro setkávání lidí z Hlinska a okolí. Dnes bychom vás chtěli seznámit s jeho prostorami, technickým zázemím a dalšími zajímavostmi, kterých si návštěvník běžně nevšimne. Teď se nacházíme v divadelní režii. Ano, teď se nacházíme v režii. Myslím, že spousta diváků už prostory, veřejné prostory multifunkčního centra zná, divadlo navštívila už mnohokrát, ale v této místnosti bylo opravdu málo lidí, i když tady to je takové to technické srdce každého představení. Takže tady odsaď se zvučí, tady odsaď se svítí jakékoliv představení či koncert. Asi nechám na kolegovi, aby to stručně popsal. Pracoviště zvukaře, odtud se ovládá zvuk na velkém sále. Pracoviště pro osvětlovače, ovládání světel jevištních, ale zároveň i strop, neboli sálové osvětlení. Je odsud ovládaný i ozvučení foaje, to znamená, že nějaké hlášení, upozorňování diváků na začátek představení a na další věci, všechno jde odsud. Jde odsud i signál na projekci, nějaký, co máme reklamy, co máme upoutávky, tak to jde všechno odsud z počítače. A je odsud propojení vlastně se zázemím pro herce, takže nějaké spojení pro inspici a další věci při divadlech, při programech. To je vlastně v podstatě to, co řekl Petr na začátku, je to srdce celého tady toho velkého sálu a tyhle věci s tím spojených. Nyní se nacházíme v kinoprojekci neboli promítárně. Tady odsud promítáme filmy při kinech. Projektor, s tím samozřejmě spojený server, záložní zdroj UPSka. A k tomu potřebujeme APčko, což jsou zesilovače. Je tady 7 okruhů na zvuk, to znamená, aby ten prostorový zvuk byl pěkný, hezký, tak 7 zesilovačů. Umíme promítat ze satelitu, umíme promítat vlastně v podstatě z jakéhokoliv média, protože máme přehrávač, DVDčko, Blu-ray, z počítače, jakýkoliv formát, neměl by to být problém cokoliv tady promítnout. A umíme vlastně, i v podstatě jsem zapomněl říct, umíme i 3Dčko, myslím si, že to i dobře funguje. Tady se nacházíme na jevišti, nebo lépe řečeno nad jevištěm. Jsme na ochozové lávce nad jevištěm, odkud se nastavují reflektory z boku a z mostu, což se říká té lávce, co je nahoře přímo ze předu nad jevištěm. Máme tady nějakých 25-26 reflektorů, tvarovací reflektory, normální FHRka z újezda u Brna, divadelní technika, 1000W světla. Ještě by stačilo říct, že jsme zhruba v pěti metrech výšky, nebo v 5,5 metrech výšky, výška tahů divadelních, na který se můžou věšet kulisy, který máme tady, to je 6,20 metrů. Máme těch tahů, tady je 10. V podstatě se na ně dá zavěsit od reflektorů počínaje až po nějaké látkové kulisy, různé rekvizity a další věci při divadlech a dalších
představení. Ovládání opony je klasické, po staru, žádné motorové tahy tady nebo motorové ovládání tady nemáme, takže klasika, když začíná nebo končí představení, někdo se sem musí postavit a takovýmhle způsobem zatáhnem. Teď momentálně tady odhaluji útroby elevace, která je teď momentálně zatažená, takže vlastně tady, když se podíváte, tak jsou takhle poskládaná sedadla, nevím, jestli je to dobře vidět. Ta látka, kterou držím v ruce, ta nebyla součástí dodávky, tu jsme si tady nechali ušít a instalovali sami a bylo to z jednoho prostého důvodu, protože se tady odehrávají plesy a víme, jak to při plesech vypadá. Nechtěli jsme vlastně ty sametové polstrované sedačky každý po každém plese čistit od vína a od piva a tak dál, takže jsme tady nechali takovýto ochranný obal, dá se říct. Jinak, co se týká té elevace. Elevace má 260 míst. Teď zabírá nepatrný prostor, ale samozřejmě diváci divadla a koncertů vědí, jak to vypadá roztažené. Je to na třech, ovládá se to díky třem motorům, které vlastně vysunou tu elevaci ven a my s tím máme práci, dá se říct, asi na půl hodiny. Trvá nám to zhruba půl hodiny, než se z divadelního sálu stane takovýhle sál plesový. Tak teď se nacházíme ve strojovně vzduchotechniky a tady si myslím, že by možná bylo dobře říct to trošičku ze široka, protože to zase asi tak jednoduchý nebude, ale budu se snažit. Celá budova v podstatě je vytápěna dvěma, možná bych to mohl říct, třema způsobama. Stará budova, klasicky radiátory, plus podlahový topení. Nová budova, což je foyer, to jsou podlahový topení, plus vzduchotechnika. Vzduchotechnických jednotek je tady 7 okruhů. A 5 jich je tady právě z té strojovny. Pak je ještě jedna malá místnost dole ve staré budově, což jsou jenom dvě malé jednotky, které zabezpečují vytápění a větrání dole skladů plus části skladů, které patří pro kuchyň. Ale celý zbytek je tady odsud, což je 5 okruhů. A v podstatě každý okruh umí to, že topí, neboli ohřívá vzduch, větrá v tom sále, ke kterému je příslušný, a umí i chladit. Máme tady lednici, která má 90 kW. Plus máme topení, které zajišťují 3 tepelné čerpadla, které jsou na střeše. Když potřebujeme topit víc, tepelné čerpadla nestíhají, tak zapínají dole v kotelně 3 plynové kotle a vlastně dotápíme plynovými kotly. Veškeré řízení vzduchotechniky dělá Marka, měření a regulace od firmy Siemens. V podstatě na počítači si nastavíme, co chceme, a vzduchotechnika si žije, možná to řeknu hloupě, ale vlastním životem, protože sama reguluje podle venkovní teploty, podle vnitřní teploty, dorovnává to, co potřebujeme, to nám tam v podstatě dává. Všude máme bezpečnostní hlásiče, požární čidla, nasávací čidla, kouřový čidla z důvodu požáru. Je tady EPSka, která hlídá celou budovu vlastně 24 hodin denně a v případě požáru vypíná přívod vzduchu, elektriky a plynu do budovy a v tu chvíli by tady byla tma, v tu chvíli by tu bylo okamžitě zakouřeno. Takže my máme odtahové ventilátory, je tady 11 odtahových ventilátorů, který v tu chvíli ale musí fungovat. Takže tady je velká UPSka, která musí zajistit, že 15 minut po výpadku proudu ty ventilátory vytahují kouř a fungují tak, aby lidi mohli opustit budovu MFC. Teď se nacházíme na střeše multifunkčního centra. Teď jsme na střeše. Střecha je udělaná v podstatě tady nějaký vrstvy hlíny a různých hmot a na vrchu jsou trvalky, takže je to vlastně zelená střecha. Můžeme tady vidět ventilátory od klimatizací, tam vzadu vidíme 3 tepelná čerpadla, to je vlastně to vytápění, o kterém jsme mluvili ve strojovně. A kdybychom se podívali ještě dozadu na starou budovu, na střechu staré budovy, tak uvidíme tepelné panely na obřev vody, což jsou solární panely na ohřev užitkové vody. To jsme se ještě nezmínili, to se k tomu asi dostaneme, až budeme v kotelně. V užitkovou vodu ohříváme těmito solárními panely, takže to je další úspora energie elektrický, kterou tady jsme schopni realizovat. Pokud se ještě bavíme teda o té střeše, tak jedna věc, ta střecha zelená je v podstatě důvod takový, že je to ekologická záležitost, je to možná i pro někoho hezká záležitost, ale má to i praktický význam, že to utlumí zvuky, pokud je dole koncert, větší hlučnost na sále, tak by to mělo tlumit. Tady je větší teplo než na střeše, nacházíme se v kotelně.
Ano, tady jsme ve sklepě staré původní budovy, co bylo učiliště, je tady kotelna. Sem se v podstatě zbíhá teplo ze všech zdrojů, které na budově jsou, jak už jsme mluvili o těch tepelných čerpadlech, o solárních panelech. A ty se shromažďují v těch zásobníkách, ta teplá ohřátá voda nebo média. Pokud nestačí, tak tam máme 380 kW kotle plynový, který dotápí a odsud se zase zpátky rozvádí teplo, teplá voda, teplá média, ať už je to užitková voda, ať už je to do radiátorů a do podlahového topení v té staré části, anebo do vzduchotechniky v té nové části. Takže v podstatě bez této místnosti bychom asi v celé budově MFC byli v kožichách a v čepicích. Tady se nacházíme také ve sklepě v původní staré budově učiliště. Je to hlavní rozvaděč pro celé MFC. Možná, že by stálo při této příležitosti za to říct, že vlastně multifunkční centrum je brané pro odběrnou soustavu nebo pro dodavatele jako velkoodběratel. Máme vlastní transformátor, což možná mnozí, kteří chodíte za budovou MFC, tak tam uvidíte takovou malou boudičku vedle teď nově vybudovaného parkoviště, tak to je transformátor a odsud je přívod třema silovýma kabelama sem a odsud je vlastně rozvod teprve do podružných rozvaděčů po budově. Takže tohle je v podstatě takový srdce elektriky celé budovy MFC. A tak tady se nacházíme ve sklepních prostorech ve staré původní budově pod kuchyní, které k té kuchyni patří. A je to v podstatě zázemí pro uklízečky a pro personál, kam asi normální návštěvník multifunkčního centra nikdy nepřišel. A je to, já nevím, prádelna, sušárna, protože možná málo kdo ví, že si tady ručníky, utěrky, ale i ubrusy ze stolu při plesech a různých akcích pereme, žehlíme sami. Takže to je v těchto prostorech v tuto chvíli. V úterý 19. ledna se od 19 hodin sešli v multifunkčním centru držitelé divadelních abonentek k dalšímu z očekávaných představení. Tentokrát se ještě v rámci podzimního předplatného 2015 odehrálo divadelní představení Sex pro pokročilé, které hlineckému publiku přijelo nabídnout pražské Studio 2. Hlavní dvojroli manželského páru zahrála dvojice oblíbených herců, kteří jsou partnery i v osobním životě, a to Jana Krausová a Karel Roden. V podání hvězdné dvojice se manželé snaží získat návod na oživení dlouholetého manželství. Řešením by měl být vzrušující víkend v hotelu a právě příručka Sex pro pokročilé. Jindřich a Alice byli kdysi šťastný pár, ale 25 let manželství zanechalo své stopy a vášeň je pryč. Škádlení, veselé akty zoufalství a objevování pravdy více než erotogenních zón nadchlo diváky této kanadské komedie autorky Michelle Rimmel po celém světě. O režii českého provedení se postarala Darina Abrahamová. Ve videoprojekcích k obecenstvu vášnivě promlouvala Tonya Graves, zpěvačka kapely Monkey Business. I přesto, že se na pódiu vystřídala pouze zmiňovaná dvojice známých herců, nadšeno bylo i hlinecké publikum, které dvojici Krausová-Roden odměnilo bohatým potleskem. Jedná se již o šestou společnou práci obou herců pro divadlo Studio 2. Sexu pro pokročilé předcházely představení Otevřené manželství, Zdravý nemocný, O lásce nebo Prší, které jsou stále na repertoáru. Posledním představením aktuálního abonentního cyklu bude v úterý 2. února Hra baronky. V titulních rolích se můžete těšit na herecký koncert Evy Holubové a Zuzany Bičovské. V multifunkčním centru v Linsku se konal v pátek 22. ledna od 7:30 večer už 68. studentský ples gymnázia KV Rajze. Tentokrát byla maturující třídou 8A. Na přípravě i organizaci očekávané společenské události se podíleli především sami maturanti, kteří v každé volné chvíli vystřihovali a lepili vlajky a vlaječky snad všech zemí světa a možná se jim o tom i zdálo. Přetančení i téma celého plesu totiž znělo Cesta kolem světa. Neobyčejné vstupenky, na níž si studenti vyhráli s grafikou, se dali koupit i na místě těsně před zahájením akce. Vydejme se tedy společně s 8A a jejich třídní profesorkou Jaroslavou Hladíkovou na cestu kolem světa.
Les začal tradičně nejdříve tanečním vystoupením maturantů a hned po něm následoval slavnostní nástup spojený se šerpováním studentů třídní profesorkou. Z galerie na ně jen přišly drobné mince, které pak maturanti sbírali pro štěstí. Přišla řada na proslovy, slavnostní přípitek a na předávání dárků. Studentskou hymnu letos zaspívali a zahráli loňští absolventi gymnázia Marie Novotná a Jan Chmelík. Poté si maturanti zatancovali s profesory a oficiální část plesu zakončilo solo s rodiči. Po zbytek večera čekala studenty i hosty taneční zábava, k tanci a poslechu hrála oblíbená a pohodová skupina Mat 4. O 10:30 čekalo tanečníky solo Ivy Kneifl ze studia Intimate Pardubice. Její vystoupení ve stylu pole dance příjemně překvapilo celý sál. O 11:30 proběhlo slosování hlavních cen z bohaté tomboly a s půlnocí maturanti přišli k zašlapávání šerp, které by jim 100% mělo přinést květnové štěstí. Písničky, tanec a veselé povídání v předsálí pokračovaly až do brzkého rána, kdy se lehce unavení a spokojení tanečníci odebírali domů. V roce 2015 Centrum denních služeb Motýl oslovila Jana Pokorná s nápadem opět vytvořit originální obrazy. Jana Pokorná již dlouhodobě vede v Centru denních služeb logopedickou péči. Nápad na tvorbu obrazů klienti přijali s nadšením, i když s malými obavami. Obav jich ale brzy zbavila výtvarnice Marie Tillerová, pod jejím trpělivým přístupem obrazy vznikaly. Obrazy jsou malovány temperovými barvami, motivem obrazů se staly motýly. I klienti s větším handicapem vytvářeli velmi originální a krásná díla s pomocí pracovnic a šablon. Klienty centra to moc bavilo a byli nadšení ze vzniklých obrazů, z nichž každý je jedinečný a originální. A proto se kolektiv Centra denních služeb rozhodl je opět vystavit v multifunkčním centru, neboť by byla škoda tato díla nevystavit, protože určitě stojí za zhlédnutí. Pro vzniklé obrazy můžete i hlasovat vhazováním lístečků do boxu níže a po ukončení hlasování do 10. února bude obraz s nejvyšším počtem hlasů odměněn a zveřejněn na plesu Centra denních služeb Motýl dne 12. února. Na ples jsou všichni srdečně zváni. Již třetím rokem probíhá na Ležákovce systematická podpora ekologické výchovy žáků a ve spolupráci s Lesy ČR začleňování lesnické pedagogiky do výuky. V letošním školním roce se do podpory přírodovědného vzdělávání žáků Ležákovky aktivně zapojila i školní družina. Díky nápaditosti vychovatelek družiny a ochotě paní Diany Miksteinové věnovat svůj volný čas dětem, jsou pro školní družinu připraveny besedy s názornými ukázkami přírodnin, které směřují k děti k lepší motivaci pro výuku přírodovědných předmětů a k aktivnímu poznávání přírody. Pro tyto aktivity má družina k dispozici nově opravenou společenskou místnost a učebnu vybavenou interaktivní tabulí. Minulý týden proběhla již druhá beseda, během které se děti seznamovaly se životem hmyzu. Názorně si mohli prohlédnout vybrané druhy, motýly, strašilky a zástupce brouků. Současně se seznamovali s mikroskopem a možnostmi pozorovat věci, které nelze vidět pouhým okem. Po celý školní rok se v dopoledních hodinách v lineckém bazéně střídají skupinky batolat, dětí předškolního věku a také třídy žáků prvního stupně. Ti všichni se tady učí nenásilnou a zábavnou formou zvládat základy plavání a bezpečného pobytu ve vodě. Pod vedením oblíbených instruktorek plavání si děti osvojují základní plavecké dovednosti, orientaci pod vodou, výdechy do vody, splývavé polohy na zádech i bříšku a skoky do vody s potopením a vyplaváním na hladinu. Ve středu 20. ledna se konala 7. z 10 lekcí plaveckého výcviku žáků první třídy základní školy Ležáků. Děti přivedli rodiče před 8 hodinou ráno přímo k bazénu. Další přišli ze školy s paní učitelkou Kristínou Burišovou. Po nezbytném osprchování a převlečení proběhl nástup a zapsání docházky. Pak už děti rozdělené na tři družstva zamířily do vody. Nejdříve se pod vedením instruktorek, které znají už od školky, pořádně rozehřály při kopání nohama do vody, to ještě seděli na kraji bazénu. Pak už se pustili do nácviku různých dovedností, jako jsou správná dechová cvičení, nebo splývavé polohy na zádech, kterým říkají hvězdička, či na bříšku. To vše použijí později při plavání.
Pomůckami, jako jsou pásek nebo pěnové desky, zdolávali bazén a mnozí prvňáčci už žádné pomůcky nepotřebují, jen si zdokonalují plavecký styl. Výcvik zpestřují vodní hry, potápění a lovení předmětů. Tentokrát děti soutěžili, kdo vyloví nejvíc puků. I dnes se nezapomnělo na klouzačku a na krátkou přistávku v ohřívárně, kde si děti po osprchování chvilku povídali. Na závěr každé lekce děti tráví čas hrou s míči v malém bazénku, sprchují se pod vodopádem nebo hřídkem a až písknutí instruktorky Lady Svobodové jim oznámí konec lekce. Pak už se odeberou do sprch, šaten a před odchodem do školy dospnou a nasvačí se v baru. A kamarádství s vodou dělají mnoho pro své bezpečí, třeba v létě u moře nebo u rybníka, a také pro správné zdravé držení těla. Tento týden je to vše, v Kaleidoskopu si užijte ukázku z divadelního představení Caveman a nashledanou příští týden.